Jsem na kliniku Yes Visage, chodím strašně ráda z jednoho prostého důvodu a to je ten, že se tady cítím strašně dobře. Těch důvodů je samozřejmě víc, je to i kvůli tomu, že tady je velmi příjemný a profesionální personál od recepce až přes sestřičky v ordinacích a samozřejmě doktory a paní doktorky. Takže celý personál je velmi, velmi příjemný. Další věcí, proč jsem strašně ráda docházím, je ta, že když odcházím, tak se cítím nejen dobře, ale vypadám dobře, vypadám odpočatě a vypadám prý úplně přirozeně. A to je přesně ten důvod, proč sem chodím, protože já chci vypadat přirozeně. Já chci vypadat tak, jako že jsem někdy unavená herečka, někdy unavená máma dvou dětí, ale pořád chci, aby na mě byl hezký pohled. Což je přesně ten důvod, proč sem docházím, protože ta hranice mezi tím vypadat dobře, odpočatě a přirozeně je strašně, strašně slabá. A vím, že kdybych po případě šla třeba někam jinam, že by se to tam mohlo trošku jako přešvihnout a už bych to nebyla já. A tady jsem pořád sama sebou.